Kalionovi, o velké záplavě, o povodní přistáli na břehu Spirhou. Kameny za hlavu, když povstalo nové pokolení, tam bylo takhle. Ambaradan, umbaradan, umbaradan, umbaradan. A znovu je budem prožívat, jak to bylo, když slunce tamhle se svůlatným ohním okrajem dotýká stále. Zdá se stále, co si do muze, protože takové věřili, že moře a slunce jsou spojení tím, že slunce spadne do moře. A produje do podzemí a tam je potom na párce Helios, jo, a druhý konec toho moře a tam zase jde z východu, takže se bude opakovat takový kruh.